Ahoj, já si říkám Luna. Tohle je můj úplně první vlog. Ještě se omlouvám, že je to tak v strašné kvalitě, protože točím na webkameru, ale já myslím, že pro začátky to nebude tak příšerný. A ke svému prvnímu vlogu jsem si tady přitáhla kamaráda. Cibule. Kamarádku Cibuli. A u prvního vlogu chci udělat cibulový challenge, což jako vážně nevím, jestli se mi povede. To je moje jedno z mých oblíbených jídel a radši si ji budu umít, protože nevím, co na ní tak jako bude. Takže já si ji budu ještě umít. Bože, se jí bojím. Pro boha, co jsem to udělala? Ne, já jsem neměla začít tohle. Oh. Ne, prosím. Já si jdu umít. A protože jsem dívka, tak začneme cibuli jíst nějak normálně. Dobře, to není normální způsob, ale já doufám, že to přežiju. Já jsem si měla přijít vodu. Jo, mě bude smrdět zuby. Ty. Ono se to možná nezdá, ale je to strašný. Jo, fuj. Hej vole. Nikdy jsem cibuli takhle nejedla. Ty vole. Co to je? Ty vole, to je cibule. Tohle nedám. Ty. Nedělejte to, varuju vás, je to strašné. Fuj, to je hrůza. To je hrůza tohle. Proč se to nezdá, ale já jsem si myslela, že to bude jednoduchý. Furt mě z toho pálí jazyk. Tak jste viděli, jak jsem sfailila první video. Tohle je příšerný pomoc. Nikdy nebudu žrát cibuli, prosím, už ne. Takže pokud se vám první sfailený video líbilo, tak mi dejte prosím like. Prosím. Nebo odběr. Pokud se vám nelíbilo, tak mi napište, proč se vám nelíbilo. A já si to pro příště budu pamatovat a nějak svý videa zlepším. A prozatím čau.